Projektová dokumentace z roku 2007 a s ní spojené schválené stavební povolení na opravu hráze předního hustopečského rybníka se konečně začne realizovat. Vlastník nádrže, kterým je Povodí Moravy, dosáhlo na 15-milionovou dotaci z Ministerstva zemědělství a ve středu 6. října došlo k předání staveniště zhotoviteli. To není dílo naše, je to dílo Povodí Moravy. My jsme v podstatě tady v rámci toho díla měli některé pozemky v okolí, které v podstatě ta stavba zabere, protože se bude rozšiřovat ráz, tak to jsme jakoby darovali Povodí Moravy. No začne se tím, co mě moc nepotěšilo, ten rybník se musí vypustit. My jsme hodně uvažovali o tom, že by se nám líbilo, kdyby se podařilo přečerpat tu vodu do zadního rybníka, ale je to ekonomicky tak náročný, že ta efektivita asi nebyla úplně v pořádku a navíc nevhodný čas, podzim. A ještě navíc jsme se dneska dozvěděli od projektanta, že zadní rybník je uvažovaný jakoby retenční nádrž, kdyby přišla přívalová voda, tak aby nezatopila přední rybník, to by bylo špatně. Oni musí začít co nejdřív, to znamená v podstatě to bude, ještě tento měsíc budou vypouštět. Nedá se povolit stavidlo, protože to je dlouhodobě nefunkční, to znamená, budou muset čerpat přes ráz a pouštět to do štínkovky. Následovat bude nezbytné odtěžení nánosů, které podle vodohospodářů čítají okolo 160 cm. Celkem bude z rybníka odstraněno přes 2000 kubíků sedimentu. To se bude dít přes zimu, protože to je nejvhodnější doba. Sediment se bude těžit z toho rybníka asi ze třetiny, není to úplně vytěžený celý rybník. To by asi bylo o jiných financích a ten sediment vykazují takový normy, že se dá uložit na ornou půdu, to znamená, budeme se snažit ji využít někde v blízkém okolí. Na jaře příštího roku dojde na samotnou opravu funkčních objektů a rozšíření hráze i odpadního koryta pod vodní nádrží. Pro stavební práce je nutné vymezit zhotoviteli pracovní prostor, což bohužel povede k vykácení pásu stromů v těsné blízkosti nádrže. To nás taky moc nepotěšilo, protože víme, že 13 metrů pod hrází musí být odtěženo z toho důvodu, že o 3 metry se bude prodlužovat hráz a 10 metrů je manipulační prostor pro tu firmu, která bude realizovat tu stavbu. Po dokončení stavebních prací, které je naplánováno na listopad příštího roku, se stromy mohou vysadit zpět, a to za ochranné pásmo nádrže, které bude měřit 5 metrů. Samozřejmě mají nařízenou náhradní výsadbu, to je pochopitelný z odboru životního prostředí v Ústopečích, která by měla být zrealizovaná do dubna příštího roku a měla by být zrealizována v areálu z pozamu koupaliště. Jedinou neznámou v celém díle tak zůstává, kdy a jak se do opraveného rybníka vrátí voda. To je otázka, kterou neví asi nikdo.